Otrokovická Máneska pořádala republikové finále základních škol ve florbalu. Teplárna Otrokovice buduje plynový kotel i za pomoci unikátního jeřábu. A do sportovního areálu Baťov se vracejí fotbaloví reprezentanti. Dobrý den, sledujete aktuální zpravodajství televize Otrokovice. Florbalový svátek slaví základní škola Mánesova. Jako hlavnímu organizátorovi jí bylo svěřeno pořádání republikového finále základních škol ve florbalu. Do Otrokovic se tak sjelo na 180 nejlepších mladých florbalistů České republiky. A výsledek? Ten se dozvíte v následující reportáži. Tak v finále jsme si užili moc. Pořadatelé dělají všechno pro to, aby si to tady užili ty ostatní týmy. Samozřejmě ne, pro výsledek jsme chtěli udělat trošku víc, než se nám podařilo, ale i tak věřím, že kluci budou s odstupem času spokojenější, že jim to dojde, jaký to je úspěch. No, tak především musím jako smeknout před pořadateli. Sportovní ředitel Vlasta Bukovian je, myslím si, můj dobrý kamarád, známe se dlouho a ta organizace tady byla naprosto bezchybná. A neříkám to, protože jsme vyhráli. Organizace je plynulá, myslím, že dobře zvládnutá. Už od samého začátku se pořadatelé s tím velice dobře poprali a myslím, že vlastně Bukovian, který má dlouholeté zkušenosti, ukázal své schopnosti i zde a věřím, že to nebude určitě poslední akce republikového významu, že i v budoucnu se zase sejdeme zde, třeba i při florbalu nebo možná jiné soutěži. Tak určitě to byla týmová práce všech lidí na Mánesce, plus samozřejmě se zapojil místní florbalový klub Panthers Otrokovice a jeho hráči. Samozřejmě významnou měrou přispělo i město Otrokovice, i co do finanční stránky, tak i samozřejmě organizační. Takže obrovský dík všem a celému tomu kolektivu lidí, kteří se tady do této obrovské akce, která můžeme už teď říct i před tím závěrem, věrečným ceremoniálem povedlo. Kolik dní, respektive nocí, jste nespal před tím turnajem? Tak spal jsem tak 3-4 hodiny denně v tomto posledním týdnu, protože pořád se mi honily myšlenky hlavou, co nám ještě k tomu úspěšnému zakončení a provedení turnaje chybí. Myslíte, že to pomůže i propagaci florbalu v Otrokovicích? No, vzhledem k tomu, že teď právě probíhá přímý přenos České televize, tak určitě se nejenom město Otrokovice, ale i škola a obrovský okruh lidí, kteří se do této akce zapojili, tak se zviditelní. No rozhodně z pozice města mohu říci, že jsme hrozně rádi, že republikové finále základní škol ve florbal bylo přidělený sem do Otrokovic na základní školu Mánesovu. Je to pro nás velká čest a samozřejmě to byla i pro nás velká výzva. No nicméně si myslím, že atmosféra i výsledky a ohlasy, že nasvědčuje tomu, že opravdu akce je zdařila. Město Otrokovice dlouhodobě podporuje sport nejen ve všech odvětvích, ale i ve všech věkových kategoriích. Takže se domnívám, že v tomto trendu budeme pokračovat a že takovýchto výzev budeme mít v Otrokovicích víc. Co na to říkám teď v pátek odpoledne, že uf, máme to za sebou, protože to bylo náročných několik dlouhých měsíců, které jsme chystali tady to republikové finále. Je pravda, že jsme byli potěšeni, že nás oslovila paní Ságnerová, prezidentka AŠSK. My jsme se dlouho nerozhodovali, protože kdo jiný než Máneska. Já už jsem tu mnohokrát při různých příležitostech zmínila, že my jsme ti, kteří jsme zakládali žákovský florbal na Zlínsku. My jsme ti, kteří jsme stáli u zrodu Panterů, takže samozřejmě jednak to byla výzva, jednak to pro nás byla obrovská čest. Takže když paní Ságnerová zavolala, jestli do toho půjdem, tak dlouho jsme se nerozmýšleli a řekli jsme si, že jo. A povedlo se. Také jste si všimli, že vedle komínu Otrokovické teplárny je jeden technický prvek navíc? Jedná se o speciální jeřáb, díky kterému můžou specialisté vložkovat ten menší ze dvou komínů. Teplárna totiž v rámci ekologizace buduje plynový kotel a kvůli němu je nutná vnitřní úprava komínu. V teplárně se teď vlastně provádí rekonstrukce komínu. Je to jeden z našich dvou teplárenských komínů a je to ten nižší. Ale přestože je nižší, tak měří ústí dohodných 130 metrů. To znamená, že vlastně ten jeřáb, který se používá na tu rekonstrukci a vložkování, musí být hodně vysoký, zhruba těch 150 metrů má. Tak bylo to celkem komplikované, protože vlastně z Rakouska ho se muselo přivést 15 kamionů a teprve na místě se tady skládal.
a zároveň jsme museli mít i povolení od úřadu pro civilní letectví, protože se nacházíme bezprostřední blízkosti vnitrostátního letiště. Proč vlastně vložkujete komín? Vlastně ta oprava se dělá kvůli tomu, že bude sloužit pro nový kotel na zemní plyn. Ten kotel na zemní plyn vlastně už se staví v místě bývalé výtopny a jakmile bude hotový, což předpokládáme do konce letošního roku, provede se zkušební provoz a potom vlastně ten plynový kotel nahradí jeden z našich stávajících tří kotlů na uhlí. S tím souvisí logické snížení, další výrazné snížení emisí? Určitě, zase to přispěje k tomu, že se bude obyvatelům Otrokovic lépe dýchat. A od teplárny se teď přesuneme k vodárnám. V posledních letech se stále živě diskutuje o cenách vody nejen v Otrokovicích a ve Zlíně, ale i v celém kraji. Proto jsme se zajeli zeptat přímo do vodovodů a kanalizací Zlín, jaká je současná situace na polici nové politiky a kolik dnes stojí kubík pitné vody pro domácnosti. Samozřejmě cena vody je dlouho omílané téma a tady to pořekadlo už ani zdaleka neplatí. Z krajských měst jsme na 8. místě a jsme 3 koruny pod krajským průměrem České republiky. Čili problém ceny vody určitě ve Zlíně není na pořadu dne. My jsme pro letošní rok stanovili cenu vody 87 korun 69 haléřů. Zdražili jsme proti loňskému roku o vyšší inflace, což ovšem znamená na osobu a den 20 haléřů. Čili voda se prodraží na jednoho člověka o 20 haléřů denně. A co se týče té spotřeby, tak ve Zlíně máme poměrně dost nízkou spotřebu vody ve srovnání s Českou republikou. A když se to přepočítá, tak spotřeba vody na jednoho obyvatele ve Zlíně je 7 korun denně. A když se na to podívám ještě z druhé strany, no tak myčka je za 2 koruny, jedna pračka je za 4 koruny, plná vana je za 9 korun a jenom tak pro zajímavost, kdybychom měli dodržovat správně pitný režim, tak potřebujeme celý rok, abychom vypili jeden kubík, tedy 1000 litrů vody, tak na tom musíme pracovat celý rok. Základní školy už tradičně před blížícím se zápisem do prvních tříd pořádají dny otevřených dveří. Pro rodiče, prarodiče i budoucí prvňáčky tak jejich budoucí spolužáci připravili pohádkovou školu. Procházku základní školou Tomáše Garrigua Masaryka spojenou s plněním nejrůznějších úkolů. Pro návštěvníky jsou tady připraveny stanoviště. Jde hlavně o to, aby se seznámili, jak ta škola vypadá, podívali se na jednotlivá místa a zpestřené je to vlastně o ty stanoviště, kde jsou naši žáci starších ročníků, ale i mladších a mají vlastně za úkol různé stanoviště, různé úkoly, které děti plní, dostávají za to odměny a zároveň vlastně rodiče, co jsou s nimi, se můžou porozhlédnout tady po škole a podívat se, jak to tady vypadá. Konkrétní úkoly, například házení tenisáku do kbelíku, opičí dráha, učí se kouzla, nahoře se učí kouzlit, jsou tam duchové, učí se malovat duchy a podobně, je toho spousta. Jak proběhla příprava celé akce? Tak je to vlastně akce školního parlamentu. Školní parlament je složený z žáků naší školy, vlastně od 3. až do 9. třídy, z každé třídy 2 zástupci. A je to jejich akce, takže vlastně oni si to zorganizovali, oni si vymysleli ty stanoviště sami, oni si vymysleli kostýmy a já jsem v podstatě jenom zaštítil a dodal jsem jim materiál k tomu, ale jinak je to vlastně akce, kterou si oni sami vymysleli a oni ji zorganizovali. Thank you.
Zábavné putování školními třídami si užili také budoucí prvňáčci v základní škole Trávníky. Stejně jako v Masaryčce na ní čekali na stanovištích nejrůznější úkoly a také si mohli prohlédnout vybavení a učební pomůcky. Při všem jim asistovali žáci vyšších ročníků a pedagogové zase poskytovali informace jejich rodičům. Dneska jsme přichystali pro naše budoucí prvňáky akci, které říkáme zábavná procházka školou a je to v podstatě takové velké seznámení se školním prostředím pro děti, které se k nám chystají v zápisu, který letos bude probíhat 10. dubna. Děti mají možnost se svými rodiči projít po stanovišti, které jsou pro ně nachystané v budově školy a tak nějak bezbolestně si ošahat, podívat se, co na ně vlastně v září ve škole čeká. Můžou se podívat do počítačové učebny, můžou si zkusit taky třeba výukové programy pro matematiku podle pana profesora Hejného. Čeká je třeba spousta úkolů v hudebně, anebo třeba představíme naši novou multisenzorickou místnost. Teprve začíná jaro, ale přesto budete otvírat už vaši legendární školní zahradu? Legendární zahrada, ta už je připravená, už opravdu jsme na značkách, už jsou narihované záhonky. Těšíme se, že se výuka přesune ze školních hlavic někdy taky ven.
Sportovní areál Baťov se stává oblíbeným centrem pro řadu národních reprezentací. Naposledy tam trénoval český výběr fotbalistů do 19 let, které čeká anglická kvalifikace na mistrovství Evropy. Baťovský sportovní areál se tak stal jejich přípravným centrem. Na závěr si pak mladí reprezentanti vyzkoušeli taktické pokyny při přátelském zápase s domácí Viktorií Otrokovice, kterou porazili 2-1. Protože už se sem vracím po několikáté, tak je vidět, že se nám tady líbí. Je tady krásný areál, máme tady dobrý tréninkové podmínky, takže proto jsme tady už víckrát. Teď tady máme jenom takový mini krátký soustředění s jedním přátelským zápasem, takže prostě máme tady právě dobrý ideální podmínky pro trénování, pak vlastně potom na to navazující regenerace, takže jsme tady spokojení a rádi se vracíme. Tak teď nejblíž vlastně teď máme takový mini soustředění, pak vlastně se přesouváme do Prahy a pak vlastně letíme na druhou kvalifikační fázi o postup na mistrovství Evropy do Anglie, kde odehrajeme 3 zápasy a vítěz tohoto mini turnaje vlastně se kvalifikuje na mistrovství Evropy, takže to je takový vrchol naší dvouleté sezony. Ještě mám pro vás jednu aktuální informaci. Dobrovolnické centrum ADRA hledá dobrovolníky na pomoc klientům v naději nebo třeba v senioru. 27. března od 13 do 15 hodin se tak můžete přihlásit v Otrokovickém senioru C, kde se dozvíte všechny potřebné informace. A s heslem Pomáhat je lidské se s vámi loučím. Na viděnou.